Vážené dámy, vážení pánové, milí hosté, dovolte mi vás srdečně přivítat u nás v Masarykově onkologickém ústavu. Velice si vážíme toho, že jste si dnes udělali čas, obzvlášť proto, že dnes je pátek 13. a ještě nás čeká volba nové hlavy státu, tak jsme velice rádi, že i přesto jste přišli, protože právě 13. leden je pro Masarykův onkologický ústav významný. Před 88 lety byl ústav otevřen. A dnes proto jsme se zde sešli, ale sešli jsme se zde i proto, abychom představili nějaké další věci. K narození nám jsme si nadělili novou magnetickou rezonanci, která nám pomůže zlepšovat a zvyšovat komplexní péči o onkologické pacienty, která je pro nás na prvním místě. Zmíněná témata dále rozeberou blíže dnešní vystupující, já bych vám je s dovolením krátce představila. Primárně zde vítám ředitele Masarykova onkologického ústavu, pana profesora Marka Svobodu. Dále zástupce ředitele a náměstka léčebně preventivní péče, pana docenta Igora Kiše. Dnes je tu s námi i primář oddělení radiologie, pan doktor Křístek. Primář oddělení urologické onkologie pan docent Staník. A z oddělení radiologie také pan doktor Standara. A nyní bych již předala slovo panu řediteli, který vám krátce představí historii Masarykova onkologického ústavu. Dámy a pánové, rád bych vás tedy při té příležitosti 88. výročí otevření Masarykova onkologického ústavu zde přivítal. Je to pro nás skutečně velkou ctí, že jste přišli. Na narozeniny většinou zveme svoji rodinu a ty nejbližší přátelé a věřte mi, že to, že jste přijali pozvání a jste tady s námi, i bereme důkaz toho, že si velmi ceníme a vážíme naší vzájemné spolupráce. Já vám za to děkuji. Já bych tady jmenovitě ještě chtěl přivítat dva naše velmi vzácné hosty. Je to pan profesor Babiuk, děkan druhé lékařské fakulty a přednosta uroonkologické kliniky fakultní nemocnice Motol a emeritní předseda České urologické společnosti a pan profesor Roman Zachovala, který je přednostou urologické kliniky Thomayerovy nemocnice a současný předseda České urologické společnosti. Já si velmi vážím toho, že přijeli za námi, protože i část toho dnešního dárku, který tady zmínila paní magistra Svobodová, je ten tříteslový magnet a je věnován právě tomu, abychom posílili program, na který jsme tady velmi pyšní a který tady opravdu vybudoval od píky pan docent Doležel. Já jsem hrozně rád, že tady Honzu dneska máme a dokázal na ní navázat pan docent Staník a je to jedna z vlajkových lodí Masarykova onkologického ústavu. Co se týká té historie, tak je to první specializovaný onkologický ústav v České republice, zatím to stále platí, čekáme na našeho bratříčka, který věříme, že vyroste v Praze, slavnostní otevření se tedy odehrálo před 88 lety a já to říkám, že to je v podstatě to, co v řadě velkých zemí v té době se odehrávalo, vždycky existovalo nějaké nadšení, nějaký dárce a v tomto případě to byl velice osvícený a člověk, pan docent Bakeš, byl to žák pana profesora Alberta, významného českého chirurga, který působil ve Vídni a žák profesora Wertheima, který byl rovněž, myslím, že v Rakousku Innsbruck nebo Vídeň. A kdyby nezemřel relativně mladý, určitě by české chirurgii přinesl mnohem víc než to, co stihl za ten krátký život a zůstaly po něm chirurgické nástroje a některé metody, které se používají dodnes. A tento člověk tady v té sousední zemské nemocnici vlastně viděl osud těch pacientů z nádory a přišel s tou myšlenkou jim založit po vzoru toho, co viděl ve Francii, ve Švédsku, protože byl velmi zcestovalý onkologický ústav. A jedna z jeho přednášek, která zazněla v roce 1928, říká, každá kulturní perioda lidstva je provázena zvláštními nemocemi, ke kterým obracejí hlavní zřetel kruhy odpovědné i veřejnost. Takovou kulturní bolestí dneška jsou zhoubné nádory, zejména rakovina. Kulturně vyspělí národové tomuto nebezpečí čelí budováním speciálních ústavů pro léčbu a vědecké bádání o rakovině.
A měl velkého spojence, svoji matku Lucii Bakešovou, která založila nadaci pro dům útěchy, a dokázala pro ní najít významné dárce. Takže dárci byli Tomáš Baťa, ministr Engliže svou paní, spoustu dalších významných osobností. A protože se znala osobně s Alicí Masarykovou, tak přesvědčili dalšího velice důležitého mecenáše ústavu, pana prezidenta Masaryka. A ten ve svém odkazu z jubilejního fondu, který vznikl na jeho narozeniny, odkázal ústavu 2,5 milionu korun, takže se podařilo v roce 1933 ty peníze 10 milionů, prosím vás, jenom v kontextu toho, co dneska je 10 milionů, tak tuto částku na výstavbu toho zařízení shromáždit a stavba byla zahájena. Ústav měl obrovské štěstí a stále má na architekty. Takže Fischer a Rozehnal na učení Mies van Rohe školou se skutečně pustili do funkcionalistické stavby a vznikl ústav, který ty budovy, to je vlastně ředitelství a dnešní pavilon Masarykův, byl tady dokončen v roce 35 a zahájen provoz byl otevřen 13. ledna a zahájen provoz 21. ledna. Již v té době tam byly ambulance, lůžkové oddělení o 100 lůžcích, oddělení diagnostické a radioterapeutické, oddělení rádiové, oddělení chirurgické a elektrokoagulační, oddělení laboratorní a oddělení baratelské a zvířetník. Ústav měl v té velmi nešťastné době obrovské štěstí, protože z důvodu nacionálního socialismu musel opustit Německo Richard Werner, který převzal po dalším významném Čechu, který působil v zahraničí, profesor Černý, založil Heidelbergský onkologický ústav a on tam vedl od roku 1916 tento ústav, tak přijel do Brna a to know-how sem přinesl, což bylo pro nás velmi obohacující. Bohužel skončil v Terezíně krátce před ukončením války, což je určitě velice smutné. Protože tam byl od počátku laboratorní provoz, tak tím ředitelem laboratorního provozu byl pan profesor Vladimír Morávek. Ústav se rozrůstá. Opravdu ta myšlenka, kterou tady vlastně vytvořili Bakeši, tak má své pokračovatele a myslím se, že všichni ředitelé, kteří tady byli přede mnou se a zaměstnanci zapojili do toho, aby se ústav rozrůstal a budoval a vidíte, že skutečně se rozšiřoval z té původně jedné budovy, kterou vidíme tady, to, co bylo před chvílí na obrázku, až do toho komplexu asi 8 staveb a čekají nás další plány. Teď jsme dokončili tu rekonstrukci nejstaršího pavilonu, to byla ta zemská nemocnice postavená původně v roce 1916. Teď, a je to závěrečná část těch oprav, dokončujeme, nebo byly vytvořeny pracoviště ambulantní protinádorové léčby, paliativní péče, centrum pneumologie a to poslední, které dneska navštívíme, je pracoviště magnetické rezonance. Čeká nás v příštím roce dostavba Švejdova pavilonu, která by měla být zahájena nejpozději teda do toho konce letošního roku a dokončena do roku 2025 a čeká nás výstavba centra prevence, kam bychom chtěli převést část toho preventivního programu z Masarykova pavilonu a ze Švejdova pavilonu. Otázkou je parkovací dům, pevně věříme, že proto najdeme nějakou pomoc od města a dostavba oddělání nukleární medicíny a centra teranostiky, která ještě dořešená není a hledáme pro ní prostředky. Centrum inovativní a podpůrné péče léčby bude vlastně dostavbou toho Švejdova pavilonu. Budou zde soustředěny zejména provozy klinických hodnocení, veškerá podpůrná péče, která je roztříštěná po ústavu a centrum prvního kontaktu a centrum podpory pacientů. Centrum onkologické prevence, jak už bylo zmíněno, převezme programy, které zde existují, plus nám umožní rozšířit některé programy, tak jak jsme předpokládali, že přijdou prevence. A zde musím říct, a proto jsem i rád, že máme dobrou spolupráci s Českou urologickou společností, že jeden z těch nejdůležitějších programů, který nás v prevenci čeká, po té, co byly zavedeny karcinom prsu, screening, kolorektální, děložní čípek, tak je a plíce, tak je karcinom prostaty, protože se jednoznačně ukazuje, že proti tomu oportunisticky vedenému screeningu, který dneska probíhá, nebo programu v každé urologické ambulanci a u praktika, pouze organizovaný screening může přinést to správné ovoce. No a to už je vlastně ten náš donat, ta magnetická rezonance, která pomůže významně posílit kapacity. Máme tady jednu jedinou, o tom ještě určitě bude pan primář hovořit, takže nám se pomůže právě i pro ty pacienty, kteří jsou s karcinomem prostaty a prsu, pro diagnostiku. Nebylo jednoduché i tam v době, kdy zrovna přišla ta námraza a sněžení v prosinci dostal, ale nakonec se to podařilo. Ten několika tunový kolos se tam dopravil. A toto je můj příspěvek takové té povinné, ale já musím říct, že děkujeme za ní.
prezentaci těm fondům, které nám pomáhají jakýmsi způsobem zvyšovat kvalitu toho prostředí. A v tomto případě to byl program REACT-EU, ze kterého nemocnice dostala 90 milionů korun a z dalších zhruba 120 milionů jsme použili z vlastních rezerv a ta pracoviště, která ty dvě už byla, vlastně tři byla otevřená v tom loňském roce a dneska to centrum pracoviště magnetické rezonance dokončí investice z tohoto programu. Ten jeden dárek, který jsem zde nezmiňoval, ale je tady vlastně s námi, tak to je něco, co jsme provedli v loňském roce a je to restaurátorská práce na obrazech našich zakladatelů, protože ono se to nezdálo, když jsme kolem toho každý den chodili, možná si postupně lidé všímali, ale asi si i zvykali, jak odpadávali různé kousky z rámu, ale bohužel se byl poškozen i vlastní obraz. Takže jsme je nechali restaurovat. Tady vidíte, jak vypadali v tom přímém ostrém světle, že opravdu ty obrazy byly už významně poškozené a po té restaurátorské práci je obraz pana docenta Bakeše v té kvalitě tak asi jako byl původně a stejně tak obraz jeho matky, který byl ještě bohužel ve větším poškození po té, co se provedla i hloubková kontrola, je zde a bude pověšený na to místo, kde se nyní nachází a později do hlavního vstupu Masarykova pavilonu. Švejdova pavilonu. Takže to je ode mě všechno. Je tady ještě jeden vzácný host, který se omluvil, ale poslal nám zdravici. Já si velmi vážím, že pan ministr by nemohl přijet, protože mu to program nedovoluje, tak aspoň touto formou vás chtěl pozdravit a poprosil bych, předávám slovo paní magistře, aby zdravici pustila. Děkuji. Vážené dámy a pánové, kolegyně a kolegové, milí pane řediteli Marku, Igore a Honzo. Mrzí mě, že nejsem s vámi u nás doma v Brně. Na Masarykově onkologickém ústavu by to pro mě bylo dvakrát doma, protože konec konců, jak Honza Křístek, tak Igor Kiš ví, že jsem na Žluťáku začínal jako mladý doktor a budu vědět. Jsem moc rád, že otvíráte tříteslový magnet na Žluťáku, na Masarykově onkologickém ústavu. Z toho důvodu, že je potřeba otvírat přístroje a spouštět nové přístrojové kapacity tam, kde budou využity, kde kvalita vyšetření bude špičková a kde tým, který ten přístroj využívá, je opravdu tým, který si zaslouží moji hlubokou úctu. A já jsem si 100% jistý, tak jak vás všechny na Žluťáku znám, že Žluťák všechny tyto kritéria splňuje. Takže ať se vám s vaší tříteslovkou daří, ať ty vyšetření jsou kvalitní, ať slouží ku prospěchu pacientů a ať jste s tím přístrojem spokojeni. Děkuju, že jste si ho koupili. Já bych poprosila pana primáře Křístka, aby mohl na pana ministra navázat a ten náš nový dárek nám představit. Instalací nového tříteslového magnetu cítíme, že doháníme jistý dluh, který máme vůči svým pacientům i vůči svým klinickým kolegům. Až dosavať jedeme na jednu magnetickou rezonanci, která byla instalována v roce 2005 a upgradeována potom v roce 2018. A i pro srovnání je ukázka situace, která byla v roce 2006, to jsou jenom počty nových pacientů, kteří prošli Masarykovým onkologickým ústavem a současný stav z loňska je vidět, že ačkoliv přístroj je pořád jenom jeden, že to číslo narostlo o 1000 a něco víc. Takže ten dosavadní stroj jede na dvě směny, každý den, v sobotu, v neděli, furt. Nicméně ani to nestačí a v té vyšetřovně to vypadá skoro jak na telefonní ústředně, protože tam neustále se někdo dožaduje něčeho. Takže je jasné, že tady to další stroj je nutně potřeba. Pro srovnání, proč tříteslový magnet, kvalitu toho přístroje určuje do značné míry takzvaná síla magnetického pole, určovaná v jednotkách Tesla. Ta síla magnetického pole v 1,5 teslovém magnetu je zhruba stejná, jako je tady ten zvedací magnet, který se používá na vrakovištích nebo k přetahování travers. A tak tříteslovka je ještě dvakrát tak silná. Takže z toho plynou i poměrně přísná bezpečnostní opatření a prakticky pro vás to znamená, že vás nepustíme do té vyšetřovací místnosti, ale budete se koukat ze dveří, které necháme otevřené. Historicky
Když se na to podíváme, na ten vývoj, tak v 50. letech, když se začaly dělat první výzkumy, tak to byly poměrně z našeho pohledu dneska jednoduché přístroje, kde výsledkem nakonec byla jakási křivka. Když se dostali do prvního klinického užití, tak jestli odpustíte trošku muzikální příměr, tak to jsou ty první obrázky, které jsme vydávali před 20 lety, když v 80. letech přišly první magnetické rezonance. V současné době ty obrázky už se posunují na velmi kvalitní a tomu odpovídá i potom to elektronické piano, které tam je jako ilustrace. A v dnešní době jsme v téhle z té fázi. Tříteslové magnety zase umožňují řádově jinou kvalitu zobrazení, i když tady ten data projektor není nic moc, tak myslím, že ten rozdíl ve kvalitě obrázků jste schopni posoudit. Umožňuje to jednak zrychlit ta vyšetření a jednak silnější magnetické pole umožňuje dostatečný signál i z malých částí. Takže to, co očekáváme na rozvinutí a co máme v plánu, je jednak rozšíření zejména onkologických pacientů s nálezy na mozku, obrázky jste viděli, patologie míchy a nervových kořenů. Takže jestli vidíte tam, jak je ta šipka, tak tady vidíte takovou drobnou tečku, což je nervový kořen, kterou tady v tom signálu na 1,5 teslovce schopni vidět nejste. Výrazně lepší cévní rozlišení, tohle je mozková angiografie, zase ta kvalita je posunutá někam jinam. Gynekologie, tohle je tumor cervixu, dělohy, či problémy zejména mladých žen se všemi těmi implikacemi, které z toho plynou. Močový měchýř, kde otázka, jestli je invaze do svalové vrstvy, je dost zásadní pro další operační nebo jiný postup. A vyšetřování prostaty, kde je tříteslový magnet dneska už ve světě standardem a je celkem zásadní i s výhledem na to, že nás čeká zřejmě něco jako screening pro karcinom prostaty. Takže když bychom ještě odpustíte tady tu hudební analogii, i ta magnetická rezonance jako nástroj musí být sladěná s celou kapelou okolo, musí fungovat všechno, včetně koncertní haly a mělo by to i zapadat do jakéhosiho kulturního kontextu celého regionu. Takže ty implikace, jak v tom globálnějším kontextu, tak super specializované, o tom se potom zmíní moji kolegové, kteří budou následovat v těch příspěvcích za chvilku. Děkuji moc. A já poprosím pana docenta Kiše, aby nám přiblížil komplexní péči o pacienty v MOU. Tak já navážu komplexní péči o pacienty v Masarykově onkologickém ústavu. Ta je realizovaná vlastně v podobě 22 diagnosticko-léčebných center, etablovaných vlastně na mezioborové velmi úzké spolupráci odborníků. Jejíž cílem není jenom poskytování té zdravotní péče, ale je tam i zavádění nových nejmodernějších postupů do klinické praxe a v tom kontextu, v té filozofii pacient na prvním místě i vlastně vytváření podkladů a informací pro onkologické pacienty, které následně pro jednotlivé diagnózy máme zveřejněny na webových stránkách. Stejně tak toto je součástí té jedné prezentace. Každá diagnóza má vlastně stanovenou cestu nového pacienta, tak aby každý pacient si mohl najít a věděl, jaký vlastně bude ten postup při diagnostice a léčbě toho jeho konkrétního nádorového onemocnění. Kromě toho máme i stanovený zase pro zdravotnický personál a náš podpůrný tým schéma postupu při poskytování péče zase propracované na jednotlivé diagnózy. Tady v této podobě to je trošku jenom parciální část, tam uvidíte vlastně celou tu prezentaci na karcinom prostaty. To, co bych chtěl vyzdvihnout, tak vlastně zahrnuje to jednak vstup pacientů do Masarykova onkologického ústavu, část úsek, vlastně, který se věnuje diagnostice, a potom ten úsek, který vlastně odpovídá
léčbě a praktické realizaci léčby. To, co považuji za velmi důležité, je, že vlastně každá ta etapa má vlastně i stanovený kritický čas, během kterého vlastně ten pacient by tím léčebně, diagnosticko-léčebným procesem měl projít. Vidíte, že vlastně vstup domů máme u prokarcinom prostaty 2 týdny. 2 týdny máme vyhrazeno na stagingová vyšetření a 8 týdnů na realizaci onkologické léčby. Samozřejmě, že v případě, že se bude jednat třeba o pacienty s karcinomem pankreatu, ty kritické časy budou dramaticky jiné. Narůstající incidence nádorových onemocnění, stejně tak jako kvalita poskytované péče v Masarykově onkologickém ústavu, vede k tomu, že i nám významně narůstají nově příchozívští pacienti domů. Vidíte vlastně v té grafické podobě, ten zelený sloupec představuje data pacientů, kteří přichází v roce 2022 přes jednotlivé diagnózy. Vidíte, že vlastně nejčastějším nádorem, pro který jsou pacienti léčení a pro který přichází domů, jsou klienti s karcinomem prsu. Druhý nejčastější jsou pacienti s karcinomem prostaty a třetí nejčastější diagnóza jsou pacienti s karcinomem plic. Máme data i vlastně za celý Jihomoravský kraj a jsme schopni, řekněme, odlišit tu péči nebo vizualizovat procento poskytované péče v komplexním onkologickém centru. Stejně tak to umíme vlastně rozdělit až na jednotlivé části komplexního onkologického centra. Vidíte Masarykův onkologický ústav, to je ten sloupeček s tou sítě červenou barvou, tmavě růžová barva je fakultní nemocnice Brno, světle růžová barva jsou data za fakultní nemocnici u svaté Anny, a ten tmavý půl je péče pro onkologické pacienty poskytovaná v jiných zdravotnických zařízeních Jihomoravského kraje. A tyto data máme vlastně za všechny diagnózy. No a když se podíváme z pohledu těch nejčastějších diagnóz, vidíte, že pacienti s karcinomem prsu, zhruba 78% pacientek je léčených v MOU, a vůbec podíl pacientek v Jihomoravském kraji, tak 85% je léčeno v komplexním onkologickém centru Brno. Čili myslím si, že ta dostupnost té centrové péči, jak uvidíte i na těch dalších příkladech, je v Jihomoravském kraji velmi dobrá. Tady vidíte vlastně data ještě jednou za karcinom prostaty, druhá nejčastější diagnóza, 47%. Péče je poskytovaná v Masarykově onkologickém ústavu, 74% v komplexním onkologickém centru Brno a třetí diagnóza vlastně 45% karcinom plic, 83% pacientů s karcinomem plic má péči v rámci komplexního onkologického centra Brno. Ta centralizace péče, komplexnost péče a spolupráce v rámci našich týmů a center vlastně se promítá i do výsledku léčby. Nejenom, že pacienti jsou spokojení, ale máme i možnost sledovat efektivitu naší léčby. Toto je jeden z těch parametrů celkové přežití nebo 5leté přežití u pacientů léčených v MOU, což je tady ten fialový čtverec versus pozadí, což jsou data pacientů léčených v České republice. Takže když se podíváme na ty diagnózy z oblasti uroonkologie, tak na pozadí dat z Národního onkologického registru vidíte benefit 5letého přežití pacientů léčených v MOU 6% a u nádoru močového měchýře ten benefit pro naše pacienty je o něco větší. A ještě jednou vidíte, že u nádoru prostaty 3210 pacientů léčených v období 2005 až 2019 a oproti datům z Národního onkologického registru ten benefit 5letého přežití je 6%. A předávám slovo, děkuji. Děkuji.
Já poprosím pana primáře Staníka, aby se ujal slova. Děkuji za slovo. Já jsem velice rád, že při této milé příležitosti mám možnost prezentovat aktivity Centra pro diagnostiku a léčbu nádoru prostaty v našem ústavu. Pořízení nové 3D magnetické rezonance a robotického systému pro biopsie naváděné magnetickou rezonanci významným způsobem navyšují kapacity diagnostické pro naše pacienty. Centrum pro nádory prostaty dominantně spadá pod oddělení urologické onkologie, proto jenom pár slov k tomu. Naše oddělení stojí na třech pilířích. Tím hlavním je klinická část, kde jsme referenčním regionálním centrem se statutem Centra pro vysoce specializovanou onkologickou péči. Od roku 2018 je jeho částečnou součástí Centrum robotické chirurgie. Organizačně spadáme pod kliniku operační onkologie Masarykovy univerzity, podílíme se na pregraduální výuce studentů lékařské fakulty. A zároveň jsme i výzkumným centrem, podělíme se na základním a translačním výzkumu s dalšími institucemi. Tady bych navázal na pana náměstka, který mluvil o léčebných centrech. V rámci onkourologie máme definovány tři centra, to je centra pro nádory prostaty, pro nádory ledvin, močového měchýře a pak pro nádory varlat. A vidíme, že každým rokem větší a větší počet pacientů s těmito diagnózami přichází do onkologického ústavu. Jenom v loňském roce to bylo přes 700 mužů s karcinomem prostaty. Jaké jsou teda aktivity Centra pro nádory prostaty? Snažíme se kromě špičkové diagnostiky a léčby soustředit na komplexní péči problémy našich pacientů, dále rozvíjíme preventivní programy a výzkum. Jak tady už zaznělo, kromě podrobných léčebných protokolů máme taky konceptuálně stanovený trasy pacientů v jednotlivých centrech, to znamená otázky, kdy projednat pacienta v multidisciplinárním týmu, jak je léčit a sledovat. Jenom velice stručně, jak důležitým klinickým problémem je karcinom prostaty. Je to nejčastější solidní nádor u mužů s incidencí narůstající. Ročně je diagnostikováno toto onemocnění u 7 až 8 tisíc mužů v České republice a jak tady zaznělo, přes 700 z nich vyhledá diagnostiku a léčbu, alespoň část diagnostiky a léčby v onkologickém ústavu. V diagnostice karcinomu prostaty jsou velice důležité onkomarkery. PSA je nejznámější prostatický specifický antigen. Ze zobrazovacích metod ústřední roli má magnetická rezonance, která nabízí nejpřesnější vyšetření prostaty. Pro kvalitu vyšetření je velice důležitý zkušený tým a jsem velice rád, že máme v ústavu dedikovaný tým uroradiologů a radiologických asistentů. I nová 3D rezonance umožní našim pacientům ještě lépe identifikovat právě podezřelá ložiska v prostatě, tak i stanovit rozsah onemocnění před případnou radikální léčbou. Velice důležité jsou zobrazovací vyšetření v další fázi při vyloučení vzdáleného onemocnění. Na oddělení nukleární medicíny máme od roku 2021 dostupné nejpřesnější vyšetření pozitronovou emisní tomografii s galiem značenou látkou PSMA. Toto vyšetření selektivně používáme u pacientů k vyloučení vzdálených metastáz a v případě relapsu onemocnění k detekci toho místa relapsu. Při podezření na zhoubné onemocnění je nutný odběr vzorku z prostaty, tzv. Biopsie. Poslední 3 roky nabízíme pacientům fúzní biopsii pod kontrolou ultrazvuku. U tohoto vyšetření dochází pomocí softwaru k fúzi obrazu ze 2 zdrojů, z ultrazvuku a z magnetické rezonance, což dále zpřesňuje ten odběr vzorku. A jsem velice rád, že od letošního roku budeme mít dostupnou i robotickou biopsii naváděnou přímo magnetickou rezonanci. Je nutné říct, že to je komplementární postup k té fúzní biopsie. Biopsie je to pro vybrané pacienty, kde například přetrvává podezření na zhoubné onemocnění, když mají negativní fúzní biopsii nebo ložiska v prostatě, které jsou špatně dostupná pro fúzní biopsii. V léčbě, pokud máme pacienty s onemocněním ohraničením na prostatu, máme několik léčebných možností, které nabízíme. Na prvním místě je to aktivní sledování, protože část včasně zachycených nádorů prostaty, jejich biologická povaha je tak příznivá, že nepotřebují okamžitou léčbu. V tom případě sledujeme pečlivě.
Pokud mají agresivnější nádor, nabízíme jim operaci nebo ozařování, srovnatelné metody. Od roku 2018 operujeme pomocí robotického systému. V loňském roce robotickou prostatektomii podstoupilo 180 mužů. Je to minimálně invazivní operace. Při ozařování používáme techniky IMRT, radioterapii s modulovanou intenzitou, nebo přesněji objemově modulovanou radioterapii Kyjevem. Kurativní radioterapii podstoupilo v loňském roce 186 mužů a obrazem naváděná radioterapie zpřesňuje zacílení prostaty a snižuje riziko komplikací. U pacientů s pokročilejším onemocněním nabízíme celé spektrum systémové léčby, rozsahu hormonální léčby, chemoterapie, cílené léčby. Nabízíme účast v klinických studiích s inovativními léčivami a věříme, že v krátké budoucnosti rozběhneme i program teranostiky, kde v principu dochází k vazbě protinádorového léčiva na diagnostickou látku a tím principem je dodat záření přímo do prostředí nádorových buněk. Kromě diagnostiky a léčby se teda soustředujeme na komplexní podpornou péči o pacienta. Našim pacientům se snažíme individuálně odpovídat na jejich problémy, které vystávají v rámci v průběhu onkologické léčby nebo jsou následkem komplikací onkologické léčby. To znamená, že například před radikální léčbou nabízíme rehabilitaci pánevních svalů nebo konzultaci sexuologa, v pokročilejších stádií návštěvu u nutričního specialistu, klinického psychologa nebo v ambulanci bolesti. Důležitým okruhem je prevence. Jak tady zaznělo, v České republice běží 3 plošné screeningové programy a věříme, že v krátké budoucnosti se k tomu přidá i screening u karcinomu prostaty. V onkologickém ústavu běží několik programů časné detekce karcinomu prostaty, jak v rizikové populaci, tak v běžné populaci. Jedním z těchto projektů je projekt Prostapilot. Je to pilotní projekt časného záchytu signifikantních nádorů prostaty pomocí zkráceného protokolu vyšetření magnetické rezonance. Cílem je posoudit, jaký přínos má magnetická rezonance v screeningu karcinomu prostaty, jaká je míra záchytu touto metodou oproti postupu založeného na PSA a jak spolehlivá je tahle ta zkrácená verze magnetické rezonance oproti klasické multiparametrické. Ve výzkumných projektech spolupracujeme s dalšími institucemi, jako je Výzkumné centrum aplikované molekulární onkologie, Středoevropským technologickým institutem nebo Masarykovou univerzitou. Těmi základními okruhy je vývoj nových biomarkerů, optimalizace zobrazovacích metod a časná detekce karcinomu prostaty. Závěrem bych jenom chtěl zdůraznit klady léčebných center, které vidím v tom, že je tam úzká mezioborová provázanost odborníků, kteří se věnují jedné diagnóze, komplexní podporní na péče od naše pacienty a věřím, že tento přístup v kombinaci s nejmodernějšími léčebnými metodami nám umožňuje pacientům s karcinomem prostaty nabídnout velice příznivé výsledky přežití. Děkuji za pozornost. Já moc krát děkuji a protože dárku není nikdy dost, tak my jsme si nadělili ještě jeden dáreček, který by nám představil pan doktor Standara. Dobrý den. Dovolte, abych vám velmi krátce představil další novou metodu odběru vzorku z prostaty. Jedná se o biopsii přímo v poli magnetického přístroje. Tato metoda je tady pouze několik týdnů, takže v podstatě nemá ještě ani ustálený a zaužívaný název. Zde vidíte některé návrhy, mohli bychom si tady hlasovat a nějaký si zvolit. Zvlášť dneska by se to hodilo. Já si myslím, že se zaužívá nakonec robotická biopsie prostaty podle vzoru robotické operace. Robotická biopsie prostaty není nějaký složitý výkon. Vlastní přístroj je z plastu právě proto, aby jsme ho mohli bezpečně uložit za pacientem do toho velmi silného magnetického pole.
a ani ta procedura není nějak zvlášť komplikovaná. Nejdříve provedeme některé zobrazovací sekvence, vyrobíme si obrázky na těch lékař, zaznačí ložisko, které, nebo místo, ze kterého je vhodné odebrat ten vzorek. Přístroj potom pomocí pneumatického systému a pístů přesune takovou trubičku zavaděč až k tomu místu, lékař vstoupí do MR kabiny a tenkou jehlou odebere vzorek. Těchto vzorků odebíráme zhruba 2 až 4 z jednoho ložiska. Celé vyšetření trvá zhruba 30 minut. Potom po krátkém sledování pacient může odejít domů. Kolegové z Holandska, kteří nás školili a kteří tuto metodu vynalezli v podstatě, tak oni uváděli, že pacient může normálně odjet na kole. Tady vidíte trošku do detailu ten pneumatický systém té mechanické části robota. Možná jste si představovali nějaký větší přístroj, je to opravdu taková malá krabička, do které vedou hadičky a jsou tam nějaké písty. Ovládání je velmi jednoduché, jsou tam 3 tlačítka. Ale tato metoda není pro každého. Nemůže zastoupit standardní ultrazvukovou anebo fúzní biopsii. Hodí se, tak jak říkal pan docent, zejména pro malá ložiska anebo pro ložiska, která jsou umístěna nepříznivě v dosahu jehly. Zatím naše nejmenší ložisko, které se nám podařilo odbioptovat, byla velikost 3 mm. A nebo se tento přístroj hodí pro případy, kdy se jinou metodou nepodařilo ten karcinom ověřit, ale my jsme ze jiných známek přesvědčeni o tom, že ten karcinom tam skutečně je. Jestli je tato metoda pro pacienta vhodná konkrétně, se vždy domlouvá na mezioborové komisi v našem centru mezi urologem a radiologem, zatím jsme se vždycky domluvili. A co říct závěrem, není nic lepšího, než když vás pochválí kolega z jiného oboru, tentokrát patolog. Zadařilo se. Děkuji za pozornost. Moc děkuji a předtím, než dáme prostor pro dotazy, tak bych poprosila ještě o závěrečné slovo pana ředitele. Tak já bych v první řadě chtěl poděkovat předřečníkům a jejich kolegyním a kolegům, protože to, co sdělovali, tak to je výsledkem práce celých týmů. Za to moc krát děkuji. Chtěl bych poděkovat našim spolupracujícím zařízením v Jihomoravském kraji. Vy víte, že my si té spolupráce vážíme, jsme velmi rádi, že máme tento vztah, protože jsou to naši společní pacienti, vždycky říkám i kolegům na kraji, Masarykův onkologický ústav, berte jako vaši nemocnici, děláme to pro náš region. Jsem velmi rád, že se podařilo navázat po určitém období i spolupráci s fakultní nemocnicí Brno Bohumnice, kde vytváříme tým, takže zdá se, že všechno se daří. A jenom navážu na ta slova pana ministra, protože bychom ještě potřebovali klidně i 2 magnetické rezonance na plánování radioterapie a pak ještě do budoucna na preventivní programy, tak doufám, že se nám bude dařit i tady v tomto. Přece jenom je to jedna z věcí, která skutečně vyžaduje nějakou expertízu a jsme rádi, když ty týmy tady máme a můžeme se spolehnout, že to, co zde učiníme, tak má pro nás i pro toho pacienta validní výsledek. Takže za to všechno vám mnohokrát děkuji a ještě než nám dá paní magistra instrukce, jak se přesuneme na vlastní pracoviště, tak vás tam chci pozvat k drobnému občerstvení a možná tam už nebude takový prostor, ale zapomněl jsem na jednu věc, za to bych chtěl říct, děkujeme i dodavatelům těch zařízení, protože v dnešní době, kdy nejsou materiály, nic se nedodává, vykázali obě firmy, jak společnost Siemens, tak společnost BIP, spolehlivost, dodali, zaškolili, takže to je pro nás taky velice cenné. Děkuji tady všem.